Tady je můj kamarád Tomáš Rotačka, Kotačka. A chodí nám spousta dotazů, jakou základní štikovou sadu nebo setup prut na reakční ona si vybrat do začátku. A Tomáš Fiala nám psal, jestli se vlastně vyplatí, nebo co obsahuje, jaký má výhody ta základní ekonomi sada, skládající se z prutu od Divy. Vlastně celý setup je od Divy. Je to celý Diva, vlastně, je to vlastně kombo Ninja, prut je tam vlastně 15-50, jsou tam dvě varianty, 2.7 nebo 2.4. Já osobně preferuji 2.7 všude. Když člověk nechytá žádný extrémně zarostlý věci, tak 2.7 není problém, že jo? Ty, co lezou jako nějakým úštím a takovýhle, tak bych spíš vzal jako tu 2.4 asi. Je u toho vlastně naviják 5000, velikostně taky ninja, jo? Ale řekněme teda, pojďme se tak jako poměrně delší kouky. Jo. Většinou lidí chytá jako kratší. A máme tady větší naviják. Z jakých důvodů 2.7? Tak hele, 2.7 jako prud, že je mnohem lepší, prostě delší náhozy, že lepší vedení ty nástroje, lepší manipulace a větší naviják je z toho důvodu, že prostě větší ty převody, líp to z toho lítá, jo. Už tam máš jako větší šňůru, že jo, tlustější, aby to něco vydrželo, tak to chce jako větší naviják, že jo. Co máš za šňůru? Je tam 18 J-Braida, vlastně to je na 12 kg šňůra, což mi říct, že jako dostačující, že jo, na ty štěky. Ale kolikrát ty štěky zaberou pod náma? Zastaví na místě na to ty šňůry, nebo ne? To když bude dostatečně velká na to, že nebude když tak jako... 40, no, klasika, no, velká štěka. Vyhodí z vody, že jo, na štěce. No, a 80, takový ten, takový ty štěky, co tě baví už. Jo, tak... Víš, jako zabere, ty si z toho úplně zmrzneš toho, víš co, jemí držíš, trhne se to nebo ne? Ne, no, vydrží. Vydrží to. Máš snad na stovu, no, brzo, ne, dobře. Nikdy. Naplno, na fest. Tak. Ale co se s tímhle tím prutem dá tahat za nástrahy, nebo co je taková jako běžná nástraha? Ale na tu štiku, co to bude házet? Na tu štiku to chce něco většího. Máme tady připravenou sadu na štiky, vlastně novinky. Co obsahuje prostě takový Ondrovy topovky na štiky. Ale co se týče zátěží, takže prostě ty lehčí. To... Na štiky je lehčí vždycky. Tyhle ty lehčí, takže jo, jo. Nějaký chytání asi v nějakých mělčinách, zarostlých. Sračky, vlastně to na Hero Hero můžeme odklidit zprostě, Tomáši. Je to v pohodě. Tohle. To je speciální nástraha z natrže, tam je mocářské. To je to výhradní vlastně. Pak vlastně je tady klasický swimmer, 14, jo. Tohle má Jad Ondřej. Já tomu říkám jako debílek, protože on to dělá takový bum, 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 je to takový jako super. A máme tady nymfy. Klasika nymfy, no. 13 nymfy. Taky oblíbená nástraha na štiky a funkční. Super. Ale když třeba koukám na tyhle ty nástrahy, tak oni jako poměrně už větší jsou, než lidi se jako vůbec jako odváží chytat. Jo. Ale odházím na to i třeba tohle. Jo, hodíš to s tím taky. Jo, a je to komfortní, jo, protože člověk... Ještě se to nechá, ta nymfa se ještě jako nechá. Hmm. Nebudeš to nějak extrémně zatěžovat, jako když hodíš ve hlavičkou. Kolik stojí tahle ta sada? Ale tohle sada je kolem 4 500. Záleží, jestli je to ta 2.7 nebo 2.4, ale je to plus minus stejný. OK. Na začátku podle mě je stačující bohatě, to nekoliv začíná. A mě by teďka zajímalo, jestli by člověk chtěl jít o schod vejš, jo, nebo prostě začalo by to člověka v něčem limitovat, tak mě by zajímalo v čem a to nám asi poví Ondra. Tak Ondro, jdeme o level vejš. Co mě může limitovat na tom ninja, protože když si ho koupím třeba po roce, že si řeknu, chytám hodně ryb, takže... Hele, tady základní, jakoby, co je potřeba si říct, si myslím, nebo co je takový kámen úrazu, že někdo si koupí tu nejlevnější sadu a zjistí, že v rámci jednoho týdne chodí 8x k vodě. Že prostě tu sadu jako vytěžuje a na to ty nejlevnější věci nejsou navržený. To je prostě pro hobby vláčkaře, který občas zajdou k vodě, chtějí si zachytat, nechtějí do toho dát moc peněz a tak. Aby ta sestava vydržela fakt jako velký nápory, častý chytání a tohle, tak je právě potřeba připlatit. Připlatíš si jak za kvalitní materiály, za nějakou přesnost výroby, což je třeba důležitý v rámci té odolnosti. Jo? Vlastně ten naviják, když si vezmeš, čím přesněji jsi vyrobený, tím vlastně odolnější je. Jo? Takže třeba i za tohle si připlácíš a za další věci. Objevují se různé technologie v rámci těch firm, prostě, které jsou vždycky nějak jako odstupňované a další. Můžeme třeba konkrétně to vzít, já jsem tady vzal dva zástupce. Jedno jsem vzal tady Fuego 5000. Vzal jsem ho z toho důvodu, že vlastně Fuego 5000 vedle Frimse je nejnižší řada, která obsahuje Max Shield. Max Shield je magnetický olej,
kterým vlastně se utěsňuje ten naviják to tělo, aby dovnitř nevnikaly nečistoty, vlhkost a další věci, které právě ti budou ukazit ten chod postupem času. Není to jakoby hned u žádného navijáku, ale čím víc bordelu je uvnitř, tím vlastně z vazelíny, kamarád tomu rád říká, se stává bruzelína. A postupně ti ten naviják opotřebovává, vznikají větší vůle a vlastně ti ho ničí. Takže už jenom to, čím dokonalíc je vlastně utěsněný, tím díl vydrží automaticky, jo? Samozřejmě kvalitnější. Druhýho zástupce, kterýho jsem vzal, tak je tady Lexa. Zase 5000, to je taková ta velikost, které se bavíme o štěkovém prutu, nějakých 50 gramů plus minus. Tam sedí ty 5000 nejlíp. A vzal jsem ho Lexu z toho důvodu, je teda ještě o něco dražší než to Fuego, ale je tady z toho důvodu, že vlastně Lexa tvoří takový přechod mezi LT řadou a tou super odolnou. Ono je totiž takový problém. Jsou to prostě vlastnosti těch navijáků, že čím je těžší v rámci své kategorie, tím by z logiky věcí měl být odolnější. Jo, asi budou nějaký extrémy a výkyvy, ale jednoduše řečeno, ta odolnost bez nějaký váhy nejde úplně dělat. Jo, je to s tím přímo spojený. A ta Lexa je naviják, který stojí mezi těma lehkýma tou LT řadou a těma odolnýma, ať už to jsou mořský řady nebo ty BG řady. Jo, je prostě na prostředku. Takže váhově nevyskočí tolik, ale odolností se posouvá vlastně od těch ostatních řad. Mě třeba na lehkých navijácích, nebo lehkých navijácích, hlavnější navijácích vadila jedna věc. Byli jsme s kamarádem v Chorvatsku, já jsem vzal prostě takový hobby chytání. Vzal jsem si prut, který prostě chytám jako tady v Česku. Přeskakujeme nějaký jako útes, kamarád mi podává prut, drží to za tu špičku, podává mi a takhle jsem ťuknul o ten kamínek. Když jsme to rozebrali, on nešel pak otočit, něco tam drhlo. Tak jsem to otočil, kouknul jsem se, odšroubovali jsme a bylo tam jako dovážení toho navijáku. A to bylo usazený v plastu. Jo, takže ta součástka se z toho plastu vylomila a bylo to jako v prčicích. Takže jako chápu, že čím levnější neviják, tím levnější použitý materiály a může se to jako pokazit jenom prostě něčím takovým. Stačí míň a míň, no. Jo. Nicméně jako ten naviják chytí člověk jako do ruky a úplně cítí, jako, že to je jiný, jo. To se asi jako popsat nedá, ale... Tady ještě potřeba upozornit na to, že jedna věc je, jak se to chová na sucho, naviják. A druhá věc je pod zátěží. Je vlastně tu kvalitu, zvlášť když se budeme bavit ještě jako třeba v lepších řadách, co tu pak bude prezentovat David, tak vlastně pod tou zátěží furt je ten sametový chod, furt to jde hladce, furt máš ten pocit, že tam je ten výkon, jo. Čím si v levnějších řadách, tak zase pod tou zátěží je to jakoby ošklivější ten chod. Prostě ta cena má u těch jednotlivých řad prostě vždycky svůj důvod. Jinak jenom ta věc, proč 5000 navijáky? Já si myslím, že není důvod se teda bát, ale řekni mi proč. Ale těch důvodů je hned několik. První úplně jednoduchý větší cívka. Je to z toho důvodu, že u prutu 15-50 budeš používat nějakou 16-18 šňůru. Jo, v extrému by se dala 14 třeba použít a v druhém extrému 20, záleží, co od toho požaduješ. A ten střed je někde 16-18. Už to má nějaký průměr, už to bude odebírat z té cívky. Ty čím máš větší cívku, vlastně tím díl trvá, než se dostane za nějakou hranu, už to bude špatně házet. Jo, to je taky strašně důležitý, mít jako pěkně přesně navinutý naviják, to jsme vlastně řešili u tebe. Na grilování. Tady platí to samý, jo. Nedej bože, kdybys tam fakt dal tu silnější šňůru, stačí pár ovinů, že to prostě tady chybí 2 mm, podepisuje se to na to naházování. Takže to je první jako úplně nejzákladnější důvod. Druhý samozřejmě je, že je tu větší tělo. Ve větším těle je větší soukolí znamená větší odolnost a větší převodová síla. Ta převodová síla způsobuje to, že když ty navíjíš, tak vlastně v ruce cítíš menší odpor. To je převodová síla vlastně. Jo? A že proto se volají větší navijáky. Někdo by mohl říct, že ještě má nějakou váhu, že se ten prut líp dovažuje. Já tohle tvrzení moc nemám rád. Ne, že by jako úplně neměl pravdu, jo? Ale tady je strašně zásadní rozdíl, když si vemu ten prut. Jak ho budeš držet v ruce. V okamžiku, kdy ho držíš takhle, tak ano, reálně ten naviják způsobuje protiváhu a dovažuje ho. Někdo tak pruty drží. Já, hele, když už ten naviják, už nahazuju dlouho, tak já už to držím takhle. Plážo. To je jako hodně, ale stejně to mám jako opřený někde tady. Jo. To jako absolutně jako neřeším. Je to možný, no. Ale pak třeba spousta lidí to drží i hodně vzadu, i takhle, případně na střed, tak samozřejmě, když ten naviják máš na střed, tak už toho moc jako nedováží na tom prutu. Jo, takže ten argument je takovej jo a ne, záleží, jak to vybavení používáš. Jasně, jako někdy to držím takhle a někdy už jako fakt hodně, jako muškař, víš? Jo, takhle, že si jedeš šňůru jako, pod nohy, jo. Jako mohl bych. Ale co se týče prutu, dovolevel dál, prostě porovnávám Ninja a tohleto. V čem je hlavní rozdíl? Proč si mám koupit jako dražší vybavení? Já to vysvětlím nejdřív obecně, ty vlastně čím půjdeš do dražšího prutu, tím vlastně v tom karbonu, v tom blanku vlastně ubývá té pryskyřice, která to slepuje a přibývá čistoty toho karbonu. Je to lehčí?
je to lehčí, je to rychlejší a je to citlivější. Tohle jsou tři vlastnosti, které to způsobuje. Samozřejmě vždycky to musíš nějak spojit, vždycky to musíš nějak slepit. Proto u těch nejdražších řad se bavíme o nějakých nanotechnologiích a něčech podobným, abys tam prostě měl co nejméně toho pojivýho materiálu a co nejvíc vlastně toho uhlíku. Jo? Proto ty technologie jsou dražší, protože je to zase náročnější na tu výrobu. Takže my, když pojedeme o sklep vejš, tak právě ten prut, nechce se mi úplně říkat, že by se nám jako odlehčil, protože to nemusí platit úplně pro každý případ. Byť tu bude mít lehčí, těžší, já jsem jich tady vzal víc, protože jsme teď ve střední kategorii, kde ten výběr je poměrně slušný, ty pruty stojí cenově vedle sebe. Ale může být třeba váhově podobný s tom Ninja, ale už bude určitě citlivější, bude určitě rychlejší. A teď bacha, co znamená rychlost. Rychlost neznamená, jako, že ten prut, jako, že s ním klepneš a hned stojí, ale jak rychle se vrátí z té svojí maximální polohy zpátky jakoby na ten start. Jo? Takže i když ten prut je žvejkavej, neznamená nutně, že bude jako pomalej. Prostě má jako dlouhou akci, to platí, ale může se rychle vracet z té polohy, protože bude mít lehký očka a svěžnej ten blank. Jo? Často se tyhle pojmy jako spojujou, když je prostě tvrdý, jak to říkáš, no to je rychlej prut, to je super, nebo má jenom ostrou akci, je, no, ale neznamená to, že je nutně rychlej. Samozřejmě, že se rychle vrátí do té své polohy, jo? Ale musíš rozlišovat, že i když si vybereš kategorii prostě fakt třeba semiparabolických prutů, tak i mezi nimi najdeš rychlejší a pomalejší. Takže z toho logicky vychází, že ta rychlost je trošku jiný parametr než tvrdost. Jo? Takže oproti vlastně té startovací řady se dostaneš, jak jsem říkal, citlivější a ostřejší pruty, nebo rychlejší. Tak. Rychlejší. Rychlejší. Jo. A když bych si teda měl vybrat prut, hele, co tady máš, kde máš víc prutů? Vzal jsem tři z toho důvodu, jak jsem říkal, jsou cenovkou vedle sebe. Mám tady Prorex X. A čím se liší? Hned to vysvětlím. Tu ten má jedno očko teda jenom, jo? Jo, ten je zkrácený, já jasně? Je zkrátím, ať to tu nedomlátím. Ten ostřejší nadírky, ano. Balistik, jasně. Jemnější nadírky a mám tady kaldy, to je vlastně střed nadírky. Ano. Tak, jak jsem říkal, cenovka vedle sebe a ten důvod je z toho, že vlastně balistik z této řady je vlastně nejžvejkavější a nejlehčí zároveň. To jsou vyložené vlastnosti prutů. Ten Prodex X, co jsem dělal do ruky, tak ten je právě nejostřejší a nejrychlejší z nich. A ta kaldie vlastně vlastnost má je mezi nima. Jo? Váhově kaldie a Prodex X jsou na tom stejně, jedině ten balistik vlastně vybočuje. Tam je rozdíl asi 20 gramů, takže to relativně v ruce zná. Už jenom záleží vlastně v tomhle případě, jaký typ, jaká akce ti sedí. Někdo prostě chce ty ostrý pruty, jednoznačně ten X-kovej Prodex. Ten prostě vítězí. Jo? Někdo naopak, jo, mám rád, že je takový trochu žvejkavější, pěkně víc se to vohne, tohle. Balistik, jasná volba, plus je ještě jako lehčí, takže v ruce to působí jako líp. Jo, vždycky ta váha působí líp. No a kdo se nemůže rozhodnout, tak proto je tady kaldy. Takže začnu na nějakém Ninjovi, tam se rozhodnu, co se mi líbí a pak budu pokračovat v tom, že mám asi možná větší výběr prutů v akcích. Samozřejmě ten výběr taky začne růst. Jo, začne to být. Akce taky. Ne vždycky se to nutně potká v těch cenových kategoriích, to prostě záleží, jaká je zrovna nabídka, ale v tomhle případě tenhle ten střed je fakt výborný, že si snadno vybereš prut přesně tak, jak ti to sedí. Takhle, závěrem takhle, co se týče této střední třídy, vyplatí se jít do základní řady, anebo mám jít rovno do tohohle? To je taková docela filozofická otázka. Je to spíš o tom, že chci víc chytat ryby, mám na to víc času, budu víc chytat, anebo víš co, musím rovnou koupit dražší vybavení? Hele, první je otázka vlastně jako finanční, jestli vůbec na to finanční vybavení máš tak, aby tě to nezrujnovalo. Jo? Zase já ti to řeknu takhle, jako v průběhu roku si koupíš tolika věcí, že si vždycky na to jako peníze, pak se divíš, kolik toho utratíš. Jasně, jo? Jasně. Jo. Ale prostě někdo, kdo finančně má prostě nějaký problémy, tak ještě víc jako pustit peněz vlastně nedává smysl, který by si užiješ, nebo užiješ si s každým vybavením a nachytáš je na každý vybavení. Je to jako o tom rybáři, o těch schopnostech. Jo? Samozřejmě, že pak je to lehčí do ruky, hezčí, hladší, ten dojem je z toho vždycky lepší. Jo? V okamžiku, kdybych ty peníze měl, a tak nějak jsem v sobě cítil, že na ty ryby budu chodit. Že to není takový, zkusím si to párkrát hodit tamhle u kámoše na rybníku a to. Ale už jako cítím, že mě to láká, že jsem takový ten, kdo furt čumí do té vody a zjišťuje, co tam je. Tak bych se nebál klidně začít tou střední třídou. Protože ten člověk si stejně koupí tamhle nějakou základní řadu Ninja, odchytá si ten rok a za ten rok si jde koupit tu dražší věc. Jo, a těch zákazníků máme spoustu, se kterými se takhle bavíme, a oni se pak smějou, vracejí se nám, že to je přesně ono. Že kdyby ty peníze rovnou do toho dali, a budeme se takhle bavit vlastně i o těch vysokých řadách, tam platí úplně to samý. Že kdyby do toho ty peníze dali rovnou, tak vlastně je to levnější v důsledku, než si kupovat všechno stoupat. Jo? My to máme rádi, ale úplně to nedoporučuju. Jasně. No a teďka bych se asi přesunul k tomu, a to bude mít za úkol David, proč si vybral vlastně ten top. Dobře, takže. No. Je to na Davidovi? Je to na Davidovi, já jsem teda zvědavej, jak to obhájí. S čím přijde. Čím jdeme vejš, tím vlastně ty možnosti ubejvají. Tam už jako ten rozptyl není zase takový.
většinou v těch levnějších variantách, ať jsou to pro ty navijáky, máš hrozně moc na výběr a vlastně kolikrát člověk vlastně neví, po čem šahnout. A někdy je to třeba jenom o barvě, jsou tam nějaký drobný detaily, rozdíly ve váze, je tam nějaká technologie trošku navíc, ale nejsou tak markantní. A já jsem vlastně vždycky měl v minulosti takovou tu tezi, že je to skoro zbytečný si pořizovat ty výrazně lepší věci. Akorát pak jsem je začal používat a dost jsem to změnil, protože ten pohled na to, protože ono, ty posuny, ono možná dřív to tak ani nebylo, ale dneska ty posuny jsou opravdu značný. Když bychom si vzali do hledáčku pruty, tak ty lepší pruty, myslím tím, řekněme 8000 korun plus, co se týče divy, tak je tady Prodex AGS-kový legendární, mám tady Tournamenta, mám tady Moretana, mám tady Tournamenta titaniovýho, tak vlastně ten rozdíl od takový té střední třídy je fakt veliký. A v čem ten rozdíl je? Cítíš to prostě, že najednou je to jinde prostě a je to nepopsatelný pocit, nebo že to hezčí všecko, líp to drží v ruce, je to lehčí, líp se to ohejbá? Já mám strašně rád přirovnání a teď nevím, k čemu to přirovnat, jo, ale jako když by si jezdil třeba autem, já jsem třeba nikdy nejezdil v drahých autech, ale věřím tomu, že si to lidi dokážou představit, že když jezdíš oktávkou, která je super nebo bezvadná, tak když pak sedneš do bavoráka, tak je to super a když potom najednou máš nějakého nejvyššího Mercedesa, tak do toho sedneš a řekneš, že to není možný. Já jsem jako letadle v jiný vesmír, to je prostě úplný sci-fi. Jo. Neříkám, že to u těch prutů je úplně jako, že se najednou máš pocit, že jsi ve sci-fi, ale najednou zjistíš, ten prut ve ruce, vole, je to prostě nějak strašně lehký. Teď si s tím začneš vyhát, zjistíš, vole, je to nějak strašně rychlý. Ty s tím začneš chytat, zjistíš, ono je to nějak prostě strašně citlivý. Mě třeba, když jsem poprvé chytal s mým oblíbeným turnamentem, protože já mám rád dlouhý pruty na chytání ze břehu, mě hodně lidí má zařazený jako lovci z kajaku. Ale tak tě já mám taky zařazenýho jako. No, a já si, právě chytám hrozně moc z toho břehu, no. A protože se snažím chytat tam, kde nikdo nechytá, takže na velkých dálkách. No. A já když jsem poprvé vzal ruky tady do toho 3-metrovýho turnamenta XT-čkovýho, to znamená, nemá AGS-kový očka, má titanový, protože někdo ty AGS-kový nemá, má z nich obavu, že když je ulomí, tak jo. Vlastně je to drahá oprava, tady není co ulomit, je to prostě titan, takže ten by se maximálně vohnul. Tak jsem jako říkal, no vem si to do ruky, 3-metrový prut, máš pocit, že máš 3-metrový prut v ruce? Ne, já mám Mercedes mezi prutom, ale ne, jako to je úplně jako jinde, jako, co si budeme. Jo, to jenom... Takže když jsem to vzal do ruky, říkám, wow, tak to není možný. Teď, když jsem tím začal házet, tak jsem měl pocit, že ta nástraha v sobě má raketový motory, protože to prostě z toho prutu letí, jak kdyby to mělo posilovač. Jasně, no. A když jsem s tím začal chytat, chytal jsem na řece, kde je bahínko, bylo tam metr vody, já jsem necítil dopad nástrahy na dno, takový ten klasický propad, kdy to ťukne, ale já, když to padalo dolů, tak jsem slyšel takový jako přestalo. Jo. Co to je? Zatočil. Takže jsem na dně. A co je to bzučení? No a pak vlastně, když jsem nad tím přemýšlel, tak on ten fluorokarbon návazec trošku vybruje jako silu na kytaře. No, ale v normálním prutu to necítíš. A tady normálně to cítíš. To je věc, kterou jsem někdy cítil, někdy ne. Jako, že to jako vybruje a pak nic. Jo. Jo, takže jako to těma prutama získáš. Prostě získáš z pravidla lehčí prut, rychlejší, citlivější. Samozřejmě pocit, že máš něco lepšího, ale to je, bych řekl, až to poslední, nebo že se ti to líbí. Jo, řeknu někomu, se to třeba ale asi líbí. To může být o tom, že tě to prostě jako víc baví, že se možná jako víc soustříš na tu rybařinu. Jako ryby chytíš na cokoliv, že jo? Chytíš, ale ten pocit z toho chytání je takový, jako, že wow, viděl jsi, jak jsem nahodil, a teď to cítíš, to klepu, říká, to bylo krásný, jo, teď cítíš to vrčení, pak už tě to skoro až ruší třeba někdy, jo, že to máš jako až moc citlivý, jo. Nebo to máš prostě hezký, jo. Prostě se a tohle je hezký. Jo, a jako to, co vlastně ty pruty potom dělá těma prutama lepšíma a proč jsou taky dražší, že vlastně, že jo, principiálně ty musíš mít nějaký uhlíkový vlákno, nějaká tkanina, která je nějak utkaná, ty namotáš na nějaký ocelový terén a spoješ to bryskyřicí lepidlem. Levný pruty mají obyčejnější grafit, obyčejnější tkaninu, třeba jednodušší tkanou a je tam dost lepidla, aby to celý drželo a mělo to nějakou pevnost. No a pak máš karbony, které jsou jakoby lepší. Řekněme, některé ty karbony jsou tkané do tvaru včelí plástve, takže takový šestiúhelník. Díky tomu má vyšší pevnost.
a dokázali, nebo dokážou prostě občas tam dát míň toho pojiva. Tím pádem ten prut je rychlejší, lehčí a citlivější. A tam je právě jako ta, najít ten balans, kde vlastně můžeš ubrat toho lepidla natolik, že ten prut ještě se ti nerozpadne a funguje. Použít ten lepší karbon, který prostě asi je náročnější vyrobit, no ale pak ti vznikne prostě takhle prémiovější věc. Samozřejmě, co na těch prutech pak je lepší, že jo, tenhle ten má titanová jívočka, titan známe, že je lehký, pevný. Tenhle ten prut třeba, nebo turnament AGS-kovej, tak ty mají ty AGS-kový vočka. Když si jdeš prut, sandátovej, myslím, do ruky, 7,28, mi řekni, jaký máš pocit jako z váhy. To je uhelko, to je normálně. Ne, to není uhelko, to je sandátovej prut. No, a to je jako, no, to je uhelko. No. A švihni si s ním, jak je rychlej. No. Ty máš pocit, no, když s ním švihneš, že je tvrdý, že jo? Dost. Opři si špičku o podlahu, jestli je tvrdý. Normálně si měj tohleto, takový ten test špičky. Ne, jako... Není tvrdý. Ne, on se jenom rychle vrací zpátky, jo, a jo, máš pocit, jo, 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 ne rychlej. Ne, ale to je to divný. A díky tomu, že je rychlej, tak mozek cítíš... to jako nechápe, jako. No. A díky tomu, že je rychlej, tak vlastně, když potom máš kontakt s dnem, kontakt s, s rybou, s nástrahou, tak vlastně se to... Ten impuls, který ti přenáší ten prut do ruky, tak se nestratí v tom, že se to někde klepe v tom prutu. Ale máš to, ale on ti to přenese. Až tobě, no. No, protože je rychlej prostě. A to dělá ta kombinace toho dobrýho karbonu, málo pojiva, lepšího karbonu a těch AGS-kových oček, který vlastně jedno tohleto očko váží jako celá série všech oček na tomhletom prutu. Ne, obráceně. Tady jde to očko váží stejně jako všechny ty AGS-kový. Jo. Tím, že jsou lehký, tak vlastně tam není nic, co by ti ten prut zpomalovalo. Já zase říkám, pro představu, zkus si dát na prut nakonec 2 gramů jigovku a švihni si s tím. Jo. A zjistíš, jak najednou ten prut takhle začne. A když máš ty očka lehký, což grafit je, tak docílíš toho, že to odlehčil, zrychlil, zcitlivil. Tak s tím bych šel možná obstruji do Švédska, ne? Možná, když je to taky ULko, no, trošku větší obstruji, co? Já s tímhle chytám ve Švédsku. Jo, chytáš tím. Ne s tímhle, ale s touhle gramáží. Jo. To máš šanci. Ale jako pocitově jako prostě pstruhovka, jako česká, jako a může s tím chytat prostě jako... Je to hustý, vej? Je to mazec, no. Takže... Ale jako dokud člověk si to nevyzkouší, nevošá a nedojde k tomu, tak má pocit, že to je zbytečný. Ale pak, když to veme do ruky, tak si řekne, ježiš, to je škoda těch let, kdy jsem teďka si to takhle neužil. Řekni mi, je zapotřebí teda si koupit to levnější vybavení, abych popoznal ten rozdíl? Hele, to je otázka, záleží na tom, jak to kdo má nastavený. Jo. Jako to překvapení je větší určitě. Hele, zpravidla, když někdo začíná a řekne, chci začít, stačí mi to levnější nebo obyčejnější, tak já říkám, to je jako když se budete učit na lyžích a vemete si prostě těžký, nekvalitní lyže, tak vám to prostě nepojede. No, ty zatáčky nevykroužíte, jo, budou těžký, nebude to ono, spíš si nabijete hubu, ani si to vlastně na začátku neužije. Takže vlastně jako ani nezačneš mít tu chuť to dělat dál. Takže když na to člověk má a jako chce si trošku dopřát, tak si myslím, že je lepší začít aspoň s tím středním nebo lepším, protože vlastně hned od začátku si to užíváš. Že pak si neřekneš to, co jsem si řekl já, proč jsem tolik let ztratil tím, že jsem vlastně jako se snažil být ekonomický, ale vlastně jsem si to ty roky neužíval tak, jak jsem mohl. A vlastně jsem utratil víc peněz ve finále. A ve finále, no, protože ten prut nejde upgradeovat. Když si koupíš počítač, dáš tam 16 ramků a za 2 roky chci 64, tak to jde, ale u toho prutu jako to nejde. Jasně, no. Co panovějáky, hele? Máme to podobný. Tam prostě... U prutu je to strašně znám teda teďka. No a u toho navijáku je to úplně taky brutál. Hele, takhle máš 4000 erity, myslím, že to je 4. Si to vem a zatoči s tím, no, sandátová velikost navijáku. Ale to něco držím v ruce. Jsou jako věci, které se hrozně obtížně popisujou. Ale? Co spíš řekni ty ten dojem? Jako ta lehkost? Jako ta lehkost je brutální teda. A tyhle ty lepší navijáky... A jenom to dám Lukášovi do ruky, no, by si to jenom potěžkal, ale to je... To je co? Mám pocit, jako když držím plastovou maketu. Jo, ale přitom to má výkon. Ale a spousta lidí si třeba řekne, že prostě 4000, no, nějaké jsou jako velký, těžký, jo, prostě, ale pohybujeme se mezi obyčejnýma lidma, kteří si koupí to levný. To je prostě brutální, no. Vydrží to něco? Myslím si, že určitě to vydrží, tenhle je novinka, takže nemáme a nějaký chod, jako, mnohaletý jak, zkušenosti. Jak se jako roztočíš, to je prostě... Ale třeba já mám problémy s rukama, já mám na jedné ruce tenisový loket, na druhý karpály, takže se snažím všechno mít co nejlehčí. Takže jsem si dopřál a mám 5000 Exista na tom 3-metrovém prutu.
Trošku jsem se bál, vlastně Exist je extrémně lehký, má nějakých 210 gramů, myslím, ta 5000, nevím přesně. A pořizoval jsem si ho s tím, že budu chránit svoje ruce, svoje zdraví, s tím, že dobře, tak ten naviják třeba nevydrží tolik, byť je to jako nejvyšší řada, jo? On není dělaný na největší zátěž. Ne, automaticky to, že něco je drahý a lehký, neznamená, že to je na největší odolnost. Jo, je to prostě naviják, který sice jako má vydržet něco, ale primárně hodně lehký a hodně jako fajnovej a prémiovej. Já s ním chytám poměrně agresivně candáty. Myslím si, že není pro naviják větší zátěž, co se techniky, než propad. Že tam máš ty rychlej rozjezd, zastavíš. Furt dostává rány, furt rozjezd. Jo, jako v autě, kdyby si jezdil brzda plyn, no, tak prostě, že jo, brzdilový destičky odcházet, spojka, všechno. Jo. Ten naviják po těch několika sezonách, myslím, že dvě sezony, na něm nepoznáš jedinou změnu. Aha. Absolutně jedinou. Takže ta odolnost tam je. A to, co je u něj naprosto famózní, a to je vlastně u většiny těchto lepších navijáků, který mají to MQ body, monokok, to má větší soukolí, tak já to říkám, jak kdyby měli posilovat ten naviják sobě. Že tak, jak s ním točím teď, tak stejně lehce s ním, téměř stejně lehce s ním točím pod zátěží třeba s 30 gramovou hlavičkou. Aha. Což u klasického navijáku, který je, řekněme, v nějaký té střední nebo nižší třídě, tak najednou se přetahuješ s tou věcí. Tady to jede furt stejně. A vždycky jako si říkám, tam musí je někde baterka a motůrek, který mi pomáhá. Není samozřejmě, ale jede to. A každý, kdo to veme do ruky pod zátěží, tak vlastně jako je překvapený, jak to jede. Já třeba jsem si na hodně těžký chytání pořídil tadyhle ten Certate, SVčkovej. No, relativně těžký naviják, máš okolo toho různý další varianty, třeba BGčko, který je těžší, ale zase to působí jako robustně brutálně. Ale tam prostě táhneš takovouhle věc, rveš co nejrychlejc a vlastně se s tím nepereš. Jasně. Takhle to nepoznáš, poznáš to, až když táhneš tu věc. A ono ti to vlastně dovolí tu prezentovat tu nástrahu tak, jak bys si asi představoval. No a hlavně jako po hodině chytání nemáš chutí domů a lehnout si, protože to je jela za tebe ten naviják. To už bývá dřív vlastně tohle. Takže není to jenom o té hladkosti chodu a řekněme třeba lehkosti u těhle navijáků. Tady samozřejmě to je mořská verze, takže má u nás na velký nějaký ten Big Bait, na štiky, já nevím, na sumce. Tak ale mimo té hladkosti toho chodu a že máš jako něco hezkého s velkou životností, tak ještě dostáváš to, že vlastně jako, jak kdyby si nic netáhl. Je to samo. Jak kdyby fakt někdo ti z druhé strany pomáhal druhou kličku. Jako pecka. A to je fantastický. No. Takže jako, když na to člověk má, řekne si, žiju jenom jednou a řekne si, že ty věci stojí vlastně méně než nejlevnější iPhone, který si normálně lidi tyklí kupují na dva roky. A tohle si koupíš třeba na 10 let a 10 let ti to dělá radost, tak jako určitě doporučuju si to pořídit. Protože pak najednou doceníš to, že nebo si řekneš, teď já už jsem si mohl tolik let to užívat. A ještě taková jako poslední věc. Já věci vezmu, hodím je do auta. Nevyloženě někdy hodím, ale častokrát ty věci víš jak? No, jasně, no. No já jsem si teď představil, jak jsem sem dneska nesl ty své pruty, víš? Jak je to odolný proti mně, tohleto? Nebo já nevím, jak se třeba chováš k prutům ty. Strašně, my jsme s Ondrou hrozný dobytci a nemáme žádný problémy. Jo, jako jednou jsem rval 8 prutů do roury od koberců a urval jsem si AGS-kový očko. No, protože prostě jsem je tam takhle strčil, nešlo to, tak jsem a pak jsem vydal a chybilo očko, jo? Tak toto jako nevydrží asi nic, jo? Jasně. Nebo mám tady prut, mám ho venku, chytám s ním na vertikál, takový ten můj Davidův úzel, ano. A když ho vtahuješ do oček, tak on se zasekává, jak jsem si to očko ulomil. Ale to byl klasický očko, jo? To nebyl žádný prémiový prut. Tak samozřejmě, jako když jsi úplný hovado a chováš se k tomu blbě, no tak jako všechno zlomíš. Všechno poničíš, všechno ohneš, ale když se chováš nějak normálně, co? Tak si myslím, že není vůbec šance. Kolikrát jako nesložím prut, hodím ho do auta, přejdu na jiné místo. Víš, jako nechci se zdržovat tím, že prostě muškaříš třeba, že jo, dáš si to do toho, zase do toho obalu na to. Nikdy. To nesnáším tohle. Jako, my když přejíždíme ve Švédsku třeba 300 kiláků z místa na místo, tak tam máme třeba bych tak typnul 20 prutů nahromadě, ty navijáky do sebe. A nic, tam to jako drnčí a občas mezi to dáme dvě ponožky, aby to aby jsme mohli poslouchat rádio. A jinak ne. Tak to máme úplně stejně. Jako prut zničíš primárně tím, že ho přivřeš do dveří,
Jasně? No, takže ho dáš do auta, ale ti někde kouká špička, ty bouchneš a slyšíš ten zvuk, když ajajajajaj. A je kratší, jo? Jo, jo, ale jako, nebo se ti prostě někde zasekne, že na to máš nástrahu a budeš to vyndávat ven na sílu, on to nepůjde a ty to prostě nějak jako přehozený očko, šňůra, tak to jo, ale... Ale prostě můžu se chovat jako prase. Vody, a pak ho zlomíš u vody tím, že prostě zvolíš nevhodný úhel, takže přitáhnu rybu k sobě, budu mít pod sebou a budu prostě mít tenhle ten úhel, tak když se to vemu víc, tak zlomím i tenhle prut. No, jasně. Jo, jasně. Prostě musíš, když máš rybu pod náma, tak dám takhle ruku za sebe, jo, abych ten úhel zmenšil. Jasně. Ale jako normálním zacházením. Hele, takhle, třeba co se týče těch voček AGS-kových, tak těch prutů jsme prodali, nechci říkat stovky, ale opravdu jako určitě víc než 100. A servis na zlomený očku jsem zařizoval, myslím, za tu dobu dvou lidem. No. Jasně. Ale toto zlomili opravdu, že jako někde se k tomu chovali opravdu jako až moc, no, ještě víc než my, no, opakáčky. Tak to je důležitý, takže člověk si to nemusí hned jako zlomit, protože to vydrží úplně stejně jako všecko, asi že jo. No prostě přivřu to dveří, jak se to zlomí. Davide, kam se chystáš na zahájení teda ještě závěrem? No to vůbec nevím. Číslo revíru? K GPS úřadnice, kam se sype? Pod tu bílou břízu, kde je ten kamínek, ale? A budu u té bílé břízy zprava a budu házet mírně doleva zhruba 48 stupňů, 62,5 metru. Co tam čeká na rybu? Sandáta 68,3 a dva vokouny, jedno je ikenačka, jedno je líčák, to je Pepa a Růžena. Takže tu očekáváme teda, že budou plodit příští rok? Heleď, zatím nevím, jako hrozně se těším, to je jistý. Ale kam to bude, to je myslím neděli, viď? Je to neděle, podle mě. Tak to máme celkem možnosti, určitě, že nemusíme hned do práce. A nevím, jestli se pomotáme tady na Táborsku, nebo jestli vyrazíme třeba někam na Orlík. Já nevím, mně to je skoro jako jedno. Já se hlavně těším k té vodě, a že si tam prostě rozbalím ty svoje věci, začnu si házet, dám si cíčko, ponesu si v termoste kávičku a bude mi dobře. Pojďme chvíli s klukama, pak tradičně si vysublimuju někam stranou a pak se zase potkáme. A co tě k tomu vždycky vede? Já to dělám taky, vždycky jde parta a pak se ztratí ten jeden. Já mám docela rád jako být sám se sebou, víš, že běží ty moje myšlenky a kluci tomu trošku možná nerozumějí. Ale já, když přijdu na to místo, tak prostě pořád jsem úplně strašně zapálený rybář, úplně jako super vášnivý. A mám o tom místě nějakou představu, jo? Tady si stoupnu, tady vidím, tamhle je kamen, tam se mi dělá proudek, tamhle je větev, tadyhle je hluboký proud, tadyhle mám balvan u břehu. A teď si řeknu, tak první hod bych mohl dát tam, tam by mohl být tohle, teď bych mohl tohle, stoupnu si sem. A když někdo stojí vedle mě a hodí vlastně do toho místa, kde jsem to měl tak jako rozvržený já, tak najednou mě vyřadí z konceptu, že vlastně tam jako nejsem svobodný na tom místě. Jo? Já to nevnímám jako konkurenci, ale necítím se úplně komfortně. Jo? Mám rád, když si to udělám podle svýho. A když to vyjde podle toho mýho. A pak klidně to místo zavolám, Ondro, kluci, pojďte sem, tady to bere, tamhle za tím šutrem jsou vokouni, tadyhle jsou štiky a tamhle by kopnul dvakrát sandát. A klidně půjdu pryč. A najdu si nový místo, ale chci, jako mám pocit, že je pro mě jako příjemnější si to místo celý jako odhalit sám, udělat si ho podle svého a nebejt pod tlakem, že vlastně, takže hodím tamhle, vím, že teď chci hodit tamhle, a Ondra už stahuje, on to tam určitě hodí, tak to rychle stahnu, abych tam hodil první. Nezachytáš si. A vlastně, jak bys si chtěl. Neříkám, že si to neužiju, ale takhle vlastně jako se cítím, vlastně hrozně blbě popisuje, jo? Možná sem podivím, nebo začínám Ondra má taky spousty řečí u toho, že jo? Takže... To mi nevadí. Ne? Ne. Já jsem to... si ještě na ní nezvyk, teda. Řeči mi nevadí, ale... Lukáš je v pohodě, je smířený s ním, ale... Ale mám rád asi tohle. Přitom jako dokážu být v partě několik lidí stát na místě a stojíme někde tří a hážem, kecáme a vlastně nám jako jedno, co se děje, ale když mám ten rybářský zápal, tak vlastně mám potřebu to udělat jako správně rybářsky, no a to prostě na jednom místě většinou nejde, ve dvou nebo ve tří. Kluci ještě říkali, že jim nezastavíš ani, aby si koupili pětí na benzíně, jsem slyšel. To je ještě taková poslední věc. Tak když jedeme tam, tak se spěchá, že jo? Tak není čas ztrácet čas. Já třeba bývám s Ondřej úplně na prášky, my nafoukneme kajaky, já to nafouknu, nahážu věci, odjedu, chytám, mám třetí rybu a on ještě navazuje a ale teprve si ladí. My jo? Si strašně rozumíme v tomhle tom, hele. Já úplně nechápu, že, jako že říkám, není, co tam dělá ten není poklad? Čas spěchat, jako. Já vím, ale jako... Každý hod navíc dobrý, ne? Jako jo. On řekne, převaž ten úzdík, to je dobrý, to je z Loňska. Tak to urvu. A tak je to tady, jo. No, to je jako klasika. Ale tak zase mají
možnosti země dělat prču a já zase můžu si dobírat jich. A... Jako příhod jsme slyšeli u vás už strašně. Tak, no. Jako... Kde z vás takový jako nejklidnější rybář? Dobře, Tomáš. Že takový jako v pohodě hodně. A ona taky, a já vlastně, až si teď nějak stárnu. On to zní jako klišé, ale fakt jako mám pocit poslední rok, dva, že jsem takový klidnější a jim pak říkám, hele, nemáte pocit, že jsem klidnější? Když teda nevzpomenu letošní zahájení, jako jsem trošku byl blázen, tak si myslím, že jaký jako sklidňuju. Ale s tím jako možná čím tím víc mám potřebu, nebo větší potřebu být právě tam sám, mě to nějak vyhovuje, no. Mě to tak jako hezky běží hlavou. Je mi dobře, no. Ale ne furt, to zase by mě nebavilo. Chápu. To potřebuji střídat, to solitérství s tím punkem společným. David, asi si pojeme na nějakou klobásu, hele. Takže tohle to bylo vlastně ekonomisada, nějaká střední třída. Pak jsme tam měli, jak je to nazýváte, exkluziv nebo profesionál? Jo, exkluziv, expert. Expert je tam vlastně. No. Takže jděte do experta a uděláte klukům radost a sobě taky, že jo? Je to tak? No hlavně sobě. To jako, to garantuju a každý, kdo to udělal, tak je nadšenej. Tondo? Toníku? Toníku, bychom se mluvili na mikrofon. Pojď sem. Ty si nám to chyběl ještě jako úplně poslední, hele. To je Tonda. Ahoj. A každý chce být jako Tonda. Na co chytáš, Tondo? Já mám radši takový ty levnější verze, protože se nemusím bát to hodit do auta, že to někde zlomím a špičku a tohle. Líbí se mi ty moretany, mám to rád, je to jako krásný do ruky, ale já bych se prostě o to bál a ale, to, takže... to je pro mě nekomfortní. Já si vezmu, já nevím, teď mám třeba Prorexe, krásnýho, ten já nevím, za 3,5, za 4 000, super prut, na mě už je to jakoby dražší, ale už jsem se jak nějak zvyk, že to jako zvládám a skvělý, jo. Jsem s tím velice spokojený, mám Luviase. Co tam mám ještě? No, o vybavení to není, to jako je vidíme to, u Tondy, to, ale to... jestli teda můžu, jo. Člověk musí být spokojený a musí se cítit komfortně. Pokud je někdo jako Tonda, že prostě by ho to stresovalo, tak vůbec nemá smysl si pořizovat to vybavení, byť by to pro něj byla desetina měsíčního platu. Protože jako k čemu ti bude, že budeš vody se super vybavením a nebudeš se cítit dobře? No, to vůbec nedává smysl. To vybavení ti musí dělat radost, musíš z toho mít dobrý pocit, musí se ti i líbit. Jo, když se někomu nelíbí stříbrný exist, tak prostě a líbí se mu černá, tak se ho nemůže pořídit. Že furt jako bude mít v ruce věc, která prostě se na to koukne a říká, to je hnusný. Jo, jako, sice to jede, ale víš, nebudeš mít tu radost. A spousta lidí to jako řeší. Jako, to máš jo, já to mám vlastně stejně. Jo, taky mám dvě cívky tyjo, a teď ta zlatá se mi líbí víc, jo, takže podle toho vybírám, na kterou se dám šňůru, na kterou se dám vlastně co tak dále. Teď jsme jako partneři, ale... tak jak jsme zůstali takové obědní. No tak, jsi tak jako objel, jak se dobral, že hele, on se chce tulit. Ne, jako, hele, reálně je to tak, že prostě já bych si to drahý vybavení rád pořídil, ale fakt říkám, neměl bych si tu radost. Já chodím na místa, kde si vezmu dva pruty, teď ten jeden musím položit někam mezi kameny, ten druhý s tím druhým prostě háze, pak to nějak otočíš, běháme tam do toho pesty, vole, nejde to. Já prostě fakt radši jsem v té hladině do těch, já nevím, 4, 5, 6 tisíc, ta dajva dělá krásný pruty, krásný navijáky. Já jsem ještě takový dost prase na to, takže tam no, těžký hlavičky. No, ale pravda je, že to vedení... Jako, hele, moje navijáky odkázejí dramaticky rychle než ještě vaše, jo. A je to o tom, že prostě chytám ve velkém proudu 15, 20 hlavičky, točím s tím, jak šílený, to my nejsme schopni ani napadem, je prostě fakt jako dost jako dramatický. A jo, tak už mám jako bidíčko a to stejně začíná pokulhávat po 2 letech, jo. Takže to je takový, že já bych se rád koupil třeba ty nejdražší věci, nicméně fakt se bojím toho, že bych to odrovnal úplně stejně jako to ostatní a takhle mám takový ten pocit, že hele, nakoupil jsem si, je to super, lehký, příjemný do ruky, dobře se s tím chytá a zároveň se nemusím bát, že tamhle to někde hodím do auta a praskne mi to, ježišmarja, tak se objednám novej. Kdybych měl za 20 turnamenta, tak prostě já bych se fakt bál to nosit k té vodě, jo. To je stejně jako s těma kytarama. Drahá kytara, všude se bojím, že ji tam někde nechám, že ji zapomenu, že se s ní něco stane a tohle. Trošku se rozjedeš, vyskočíš do strobu. Jo, že utrneš jí, zlámeš tam něco, boukneš do něčeho. Jo, je to takový jako nekomfortní, no. Nebo já prostě mám fakt jako problém s tím, abych s těma drahýma věcma prostě něco neudělal, protože se prostě o to zbytečně bojím. Čím je to levnější, ale jako zase musí tam být nějaká ta kvalita, nemůžu mít prostě úplně základní pruty, tak
tím je to pro mě jako takový, že mám fakt oddych, ale tam to odložím, dobrý, něco nastalo, zlomím, koupím nový. Takže kluci, nějakou dobu chytáte, co si koupíte teda za ten rybářský prut? Už víte, už jste drželi prut v ruce, co byste si tak koupili pro ten začátek? Jako letos? Třeba i příští rok. Kdyby jsme byli jako začátečníci? Který už někdy chytali v ruce, který někdy měli prut v ruce. No, tak ta střední třída, pro mě jsou nějaký ty prorexy od Davy, že jo? Balistiky si myslím, že jsou super pruty, jak vlastně na sandátovou vláčku, tak na tu pstruhovou. Já mám balistika na plandavky a prorexa mám právě teď vlastně taky chytal plandavky. Mám 2.7 a mám to i vlastně na lebe, na vokouny, na nějaký prostě menší ryby a tohle. A za mě super pruty z nějaký střední třídě a oproti těm základním, jako jsou ty, já nevím, ježiš, teďka ta levná řada, jak se jmenuje, se to úplně zapomněl, ale za mě jako super vybavení tady to, no. Davide? No já... Ninji, no. Ninji mám navijáky, protože... Ale já jsem nadšený prostě z těch XT-čkových turnamentů, titanových. V podstatě jako tenhle ten prut máme půjčený tady od Pavla Hody už asi 2 roky možná. A nikdo jiný si tady s ním nezachytal, protože prostě já jim ho nedám. No to se jako nedá. A to je krásná věta. Jako hodili si s ním, jo. Ale on ví dobře, proč to dělá, protože by ho někomu půjčil, že jo, hnedka. Já tak objednej 4 na firmu, že jo. Jo, samozřejmě ty Prorexy AGS-ový, který jsou relativně dostupný a už máš tam ty nejlepší technologie. Hlavně je to odzkoušený, že jo, ten Prorex, s tím se chytá. Mraky lidí, já mám sám, myslím, 3, Ondra má, myslím, 3. Jo, ten teda furt láme v špičky v autě, takže už má 3. špičku. Najednou to na závody zlomil podběrák, čemu položil si prut na podběrák a skočil pstruh a zlámal mu to a 2x v autě, no.